Raz, dva, tři, čtyři, pět, za... šest. Co s tím kudzo to snět? Jo, takže tak. Podcast číslo, nevím teď. Taky ne, můžeme se podívat. Každopádně, já jsem Láďa, vítám vás u dalšího Ladislavského podcastu a mým dnešním hostem je Shadow Drop, a.k.a. Shadow D, což je samozřejmě producentská a i trošku DJ, legenda už by se dalo říct. Mm-hmm. Aha. Ahoj. Ahoj. Já tě tady vítám. Ještě na začátek musím říct, abyste určitě, pokud vás tyhle podcasty baví, abyste dali odběr na tenhle kanál. A určitě mě sledujte i na GoOutu, můj profil, kde se můžete dozvědět, kde budu aktuálně hrát, a nebo taky na které akce se chystám. Mm-hmm. Dokonce i ty tam máš profil. Ty už to nahráváš, jo? Ano. Aha. Takže tam můžou sledovat i tebe, kde třeba budeš hrát. Takže dobrý den. Dobrý den. A teď budeš třeba hrát na guest listu. No, no, no. 8.2. Což je shodou okolností moje akce. Ano. To je jaká schoda náhod, že tady seš teď. To je příjemná schoda náhod. Těžíš se? Nebo jak dlouho jsi nehrál? Léta. Léta jsem nehrál. Roky. Jako nedávno jsem hrál někde v nějakém lokálním rádiu v Nymburce. Fakt. Ale moc mě to nebavilo, protože tam nikdo nebyl u toho, že jo? Ty DJové tam hulili trávu, nebo ty moderátoři tam hulili trávu a jsem tam hrál jakoby sám pro sebe a to rádio podle mě nemělo moc jako lidí, co to sledujou. Mm. Takže to bylo takový jako jenom pro mě, tak to mě moc nebavilo. Ale na tuhle tu show se těším. Mm. Tam se těším, ale jsem trochu nervózní, tak snad mě tam podržíš nějak, když mi to nebude. A proč jsi nervózní? Tak jak jsem ti říkal, že už nevím vůbec, jak se hraje, no, tak nějak to snad zvládnu, no. No a tak ty vlastně moc, no tím, jak jsi dlouho nehrál, tak nemáš moc jako zkušenost s tím, jak teď dnešní to publikum vlastně jakoby přesně vypadá, by se dalo říct. Přesně tak, no. A naposledy na nějakém větším mejdanu to byly ty Ice Cream Boys v tom Roxy? No tak asi, no že to nebylo jako DJ, že jo, tam jsem no, jako DJ, tam jsem jako pouštil jenom věci, no. Tam pustíš beat, no. Smek do toho rapuje s Faxtrojem, no. A pak ho vypreš, jo. Lidi tam řvou, mm. Tak pustíš další, mm. Pak ho když tak rewindneš, no. Zase tam řvou, no. A jakoby nevybíráš ani co budeš hrát, že jo, protože no to, ale tak jako... Že to máš nějak jako do budoucna už jako naladěný a prostě jsi tam spíš takový pouštěč. No. Ale je to nějaký výstup před lidmi, aby se dalo říct. Ano, je to taková live performance. Takže to teda byla poslední zatím nějaká větší. Mm, mm, přesně tak. Tak no. To bylo 2016. Jo, tak... Nebo 2017 možná. Ne, to dva, je 2016. Jak jsme se teď koukali na tom YouTube, jo, tak to bylo 2016. No. Takže 4 roky. Takže 4 roky, no. Vlastně vytáhl to vlastně jako z undergroundu teď. Mm. Pro lidi, co nevědí, tak ty jsi legendární producent, zejména díky tomu, že jsi byl součástí a spoluzakladatel Ice Cream Boys. Což byla vaše skupina hudební, mm-hmm. Se Smekem, mm. A dělal si takový beaty. Nebo možná můžeme začít ještě trošičku od začátku pro lidi, co neví, mm-hmm. Jak vůbec ses dostal k hudbě. Přesně tak. Můžu začít, jo? Pojď mi. No k hudbě, jako ke skládání hudby, no. Tak to jsem se dostal, já to nedokážu říct, jaký to byl rok, ale vlastně to bylo... Když jsem vlastně dokončil střední, tak mi táta doma naladil Radio 1. A já jsem jako... Když jsi dokončil střední? No. OK. Do té doby jsem nějak jako poslouchal... No, tak jo, ale poslouchal jsem spíš metal a jako Nirvánu a takovýhle věci. A pak prostě jsem začal poslouchat trochu house a drum and bass a takovýhle věci. A, a táta mi naladil Radio 1, musel tam dát, jsem měl takovou krabici starou, a už nevím, co to bylo, asi rádio. No. A on tam nastavil nějakou jako anténu sacký, že jo, v naší vesnici, nastavil anténu a najednou jsem si šel Velkou Prahu, že jo. Mm-hmm. A tam jsem nějak jako zaslech pořád, který měl Bela N. Mm-hmm. A on právě tenkrát tahal věci z Londýna, tu stepy různý a takovýhle věci, UK Garage. Mm. A to mě strašně jako nadchlo, to se mi strašně líbilo, strašně se mi líbilo, jak se to láme, že jo, ta hudba, jak se to valí, jak jsou tam ty nasamplovaný, zrychlený vokály a prostě přišlo mi to jako trochu jako house, trochu jako drum and bass. Mm. A líbilo se mi právě to mixování vlastně takových jakoby drsných zvuků a zároveň právě takových jemných vokálků, jak mi to přišlo takový šťavnatý prostě, takový zajímavý. No, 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 no. No. No a v tu chvilku jsem začal chtít něco takového
jako nejenom dělat, ale i aby to lidi jako tady slyšeli. Aby lidi poznali tenhle sound, protože to bylo strašně fresh v té době a nic takového tady. To už si věděl, že si rád dělám hudba na počítači. Jo, jo, no tak respektive jsem to jak tušil, ale jako byl jsem úplně natvrdlej, že jsem si myslel, že ty zvuky se hrajou všechny, že DJové to všechno hrajou, jakoby, a tak byl jsem úplně mimo. Že jo, takže jako nějak, měl jsem takovou fakt úplně zkresenou představu, ale pak právě jak jsem nastoupil po střední na nějakou počítačovou školu, asi nějaký roční kurz. A co jsi tam počítal na těch počítačích? Počítal jsem tam, hele, já jsem tam byl úplně jak Jiříkově vidění, já jsem tomu vůbec nerozuměl, já myslel, že to bude jako, že jsem uměl jakoby na počítači, ale samozřejmě tam jsme se učili o sítích a TCP/IP protokoly prostě a různý jako jedničky a nuly a to bylo úplně mimo můj jako scope, jako schopností, jako co bych jako nějak střebal, ale byl tam právě kluk, který už tenkrát skládal drum and bass. A skládal ho ve Fruity Loops. Jo. Myslím, že to byla Fruity Loops 2 nebo něco takového úplně jako dřevního. Tak mi to nahrál, dal mi nějaký sample pack, který mám do dneška ještě. On tam měl i nějaký svoje jakoby basy a takový ty drum and bassový ty. No a tam jsem tenkrát začal skládat prostě hudbu. No a přišel jsem si strašně hustej, že jo. A co to bylo třeba za rok? No, já nevím, 2001 třeba. Nice. Takže vyšel repertoár třeba tenkrát. No, takhle nějak, no. Takže jsem začal a nejdřív to byly takové jako hodně samplové věci, protože jsem neuměl poskládat bicí vůbec, nerozuměl jsem tomu, jak, že máš jako kick, hi-hat, snare a takové věci. Takže jsem měl jenom samply a teď jsem je dával přes sebe a učil jsem se tempo, vlastně jak skladbu těch věcí, jako dělal jsem to tak, že jsem poslouchal a pak jsem jako kopíroval. Že? No a postupem času jsem chtěl začít skládat ten two-step a UK Garage a tak, takže jsem, já už nevím, jak jsem to dělal, ale jako z těch zvuků, co tam bylo, tak jsem jako nějak patlal prostě to, co jsem chtěl. A bylo to docela složitý, protože jak je to lámaný a to, tak jsem poslouchal, furt jsem nemohl přijít na ten styl toho, jak se to vlastně skládá, jak se dělá to, že ten to klíč. Tak jako, přesně ten klíč. Ale nakonec jsem nějak se mi to podařilo a poslal jsem svůj první two-stepový track nebo beat, který se jmenoval Makes Me Feel Sexy, tam byl nějaký takový sample právě Makes Me Feel Sexy, blablabla. To jsem poslal Double Joe'ovi. Double Joe'ovi. Jak jsi věděl o Double Joe? Protože to byl takový tahoun tady UK Garage, on vlastně měl web UKGarage.cz. Tak jsem ho poslal, on ho nazdílel jakoby na té stránce a tam jsem jako slavil svůj první jako zářez takovej. Tam jsem byl nadšený, že už o mě trochu vědí. No a pak se to jako docela rozjelo, protože jsem na vejšce čuchnul jakoby k rychlému internetu, kdy doma jsem měl nějaký modem, že jo, ten vytáčený, tam to pípalo a pak to jelo 5 kilobajtů za sekundu. Ale ve škole to bylo 10 megabit. A v podstatě jsem se tam připojoval do Anglie přes nějaký, to nebyly sociální sítě, ale byl nějaký Messenger, Microsoft Messenger nebo něco takového, MSN-ko, přesně tak. Plus nějaký něco jako takový torrenty nebo takový huby, kdy jsi se jako mohl připojit k někomu přímo jako DC++, ty jsi připojil na nějaký folder, který někdo sdílel, a tam byly třeba ripnutý různý white labely a vinily prostě z UK, takže jsem měl fakt přístup hodně fresh věcem a ona ta scéna byla prťavá, tak že jsi tam našel ty lidi a pak jsi chodil k ním do počítače. Přesně tak. Co mají na výhodu doma. Přesně tak, no. A tam jsem navázal i nějaké jako kontakty, nějaký jako lokální MCs a trošku jsme jako kolaborovali, pustil jsem jim beaty, oni do nich něco rapovali, pak jsem to pustil Double Joe'ovi, jsem už trošku hrál třeba, nějak teď se úplně nevybavu, jako z čeho a jak jsem hrál, ale vím, že dělal nějaký akce a okolo mě se utvořila taková menší skupinka lidí, který to jako začalo bavit taky. No a tak nějak v tu chvilku jsem jako hodně rychle ve mně rostla vášeň jako ten two-step a UK Garage a pak následně grime teda protlačit do Čech. A můj sen byl to, že někde sedím, ne že hraju, ale že sedím někde v nějakém obrovském klubu, kde pařejí lidi. Na grime, který jsem skládal já. Jo, a že tam jenom sedíš. No, že tam nejsem jako ten hlavní, který to pouští, ale jsem prostě někdo, kdo to sem jako přitáh a je tam jako taková celebrita. Jako nemám, táta to prostě. Říct. No, no, no.
Takový fotřík, přesně. Tak. No, takže takhle to začalo. Hmm. A potom ale ses musel at some point udělat MySpace. No, to už bylo později. To nebylo zase tak později, ne? MySpace byl tak 2.6. No, ale to už bylo nějak, nebo já nevím, jak to přesně bylo, ale bylo to v době, kdy jsem se nějak potkal asi se Smekem už. No podle mě, my jsme dva se znali předtím, než jsi se znal se Smekem. Jo, určitě no, protože já jsem tady nějak pak udělal jakoby demo a trošku jsem se přes toho Double J vlastně dostal mezi pražský... Jako boom bap lidi a tak. No, Orion a Abdul, že jo, a tady ty. A vím, že Orionovi právě jsem jako úplně vynervovaný nesl svoje CDčko někde v nějakém klubu face to face, myslím. A on říkal, že mě zná, že jo, od Double J. Jo. Tak z toho jsem byl úplně, samozřejmě, hlava úplně v oblacích. A on říkal, že potom následně mi říkal, že to moje CDčko jako hodně nosil lidem a kopíroval a tak, takže nějak se to jako trochu, to moje jméno jako nějak lehce neslo. Hmm. Ale nebyl jsem vůbec známý, protože to bylo, ta hudba byla samozřejmě trochu jako mentální pro lidi. Alternativní v době jako takového hopíku. No, jasně. Najednou prostě taková hodně tvrdá, prostě mechanická hudba, tak to jako nikdo nevěděl, kam to zařadit a jako nebyl tam český rap. A nejen v hudbě si byl napřed, já si pamatuju, že hodně se řešilo na scéně, že i stylem oblíkání. No, tehdy jako, to jsem taky nezapadal. Jsi nosil malý, nebo malý. Upnutý věci, což se tenkrát vůbec nenosilo. Přesně, no. No ale já jsem tě teda poprvé zaregistroval na MySpaceu, když by bylo asi 15, což je teda už docela dlouho. No, když jsem si dlouho? Já udělal MySpace. Tak je to 26, no, tak je to dlouho, tak je to 14 let. A to bylo tak, že já jsem dělal beaty a udělal jsem si MySpace a když je ti 15, tak ti ještě nepřijde blbý si napsat zprávu a poslat ji všem. Ahoj, já jsem tohle, dělám beaty, poslechni si to a napiš mi tvůj názor. Jo, jak se tam cpalo vlastně na tu zajci psal. Jako... Což dneska jako ti to asi nevíde, ale tenkrát... Co to dělalo? A ještě jsi tam měl takový ty různý kliky, háčky a různý takový gify, že jo? A napiš mi názor na zeď a pak druhý den jsem to refreshoval a měl jsem dva komenty. Jo. A tohle jsem ti přesně poslal a pak jsme si začali psát na ICQ a pamatuju si, to si do dneška člověče pamatuju takovou blbost, že jsme si psali úplně první den na ICQ, já jsem ti napsal, jestli máš ICQ, jak jsi mi dal číslo a ty jsi mi napsal, super, že mám super beaty, ale že promiň, teď moc nemám čas, protože si jedu do Prahy koupit bundu a možná i nějakou mikinu. Tak to pro mě byla asi velká věc. No. Já teď prostě nemám čas, asi jedu pro jakoby bundu. Možná i mikinu. Takže pozor. A jako. Já. Tak to nic. Jinde. A měl jsem jakovou tu profilovku, že jsi tam měl takhle. Jo. Šiltovku. Jako. Jo, takhle. Takhle bílou. Bullrod si měl. Takový řetízek stříbrnej a jo. Přesně. No, tak to si pamatuju taky, no. A na tom MySpaceu právě tam se ty, jako ta kolaborace s těma MCs dělala ještě líp. Tam jsem právě, některý ty lidi právě pak se účastnili toho Ice Cream Mixtape 1 z toho MySpaceu. Ale kdo jako třeba? Nebo tam Tigo. Jo, ty Angličani, ty jsi měl i... No. To bylo snad ještě předtím, než jsi dělal. Nebo teď, jak je třeba ještě do teďka funguje Funky D. Ano. Tak to on se jmenoval Firmer D. Mm-hmm. A ten tam byl, ten vlastně byl taky na mixy po jedničce. Yes. Nebo možná Kecam. To je jedno. Prostě no, protože Double J měl ještě mixte Predy, tu Hasla, tam jste něco měli taky, tam že? Tam byl snad ten Diz, tam možná byl na Pepka a tak. No. Jasně, k tomu se... Klasicky dostaneme, protože se k tomu teď už dostáváme, mám pocit. No. Takže se musel seznámit se Smekem v nějakým momentu. No. Byla to taková doba, když už jsem jako fakt chtěl spolupracovat s někým z Čech, ale český MC z hiphopový to jako nebyli schopný do toho rapovat, do těch mých věcí, ani to nechtěli asi dělat. Hmm. A nemělo to asi ten sound ani, a bylo to takový jako amatérský furt. No. Ale to se mi právě líbilo. A doteďka se mi právě ten mixtape jednička líbí. Kvůli tomu, že je takový punkovej, že to je strašně hnusně nazvučený a prostě má to takovou... Je to ale taky autentický. Je to takový autentický, přesně. Přesně. No a tenkrát jsem byl na nějakým, že jak byly ty akcičky, jako jak se to jmenovalo. Dneska jsme říkali Purple Rain, ale... Tohle jak to předtím, Crank Jackpot a tady tyhle věci. Powerballin.
Přesně. Tak tam jsem potkal Faxtroje a on jako, že jsem Shadow Drop a to, že mě trochu zná a že pro mě má takovýho černýho koně, že má v záloze prostě někoho, kdo jako mě cení strašně a chce prostě se mnou dělat. Mm. Tak já jsem říkal OK a představil mě Smekovi na té akci. No a tam jsme si hned porozuměli a od té doby, vlastně v tu chvilku jsme začali být Ice Cream Boys. Jak to? Protože jsme odtamtud všichni odešli, někde jsme se porvali v hospodě s někým, to někde i rapuje, jsme jak v nějakém tracku. Jak tam tekla krev nebo co, policajti, pak jsme šli domů všichni a hned jsme měli jako vlastně téma na beaty, na lyrics a tak. A já jsem mu poslal nějaké věci, strašně se nám to líbilo dohromady, to strašně pasovalo, on hned dělal, jako hned přesto rapoval, že jo. A první věc, co jsme udělali, byl diss na ideu. Jo. Idea Fate, nebo Fate, nebo jak se to čte. Fate. No. Tak, no protože on tehdy vydal jeho první mixtape, který se jmenoval Malý Pepek a tam rapoval do nějakých beatů od své a tak. No, on trochu dělal, jako, že to je grime. A v té baráku psali, že je to jako český grime. Přesně tak, jenomže svej, nevím, jako není to úplně grime, tak jak si ho představu, byl to spíš UK rap jako, a možná, že jsem tam do něčeho jako grimeovějšího třeba rapoval, ale každopádně Malý Pepek nebyl vůbec grime jako. Bylo to prostě UK věc a mě štvalo, že jakoby to, co jsem já právě chtěl... Čekaj, Svej nebo Malý Pepek? Teď si řekl, Malý Pepek byla UK věc. No takhle, jako ten beat byla UK. Bylo to takový UK, jako, ale nebyl to grime. Jo. Víš, jak to myslím? Vypadáš ten track tak... myslíš? No. Jo. No tak vypadám. Jakože mě nechápeš. Jo, já tě chápu. Dobrý. No, takže... Teď... Počkej. To, že jste nahráli ten diss. Přesně tak. Z jakého důvodu? Nahráli jsme ten diss z důvodu toho, že jsme chtěli definovat grime jinak. Jo. A štvalo nás, že to definujou tady tím způsobem takového jako mdlýho. A ten diss byl na tom Double Joe mixtapeu? No, možná, že jo. Jo. Možná, a nebo byl jo. Jenom na Boom Bapu prostě? Někde byl, no. Na tom mixtapeu snad taky. Ale nejsem si tím... Na mixtapeu jedince nebyl, podle mě. Ne, na tom Double Joe. Jo. Myslím, že tam byl, ale nejsem si tím už vůbec jistý. Myslím, že tam byl. Každopádně, vy jste to museli teda někde nahrát a tam někde začne spojení s Toxem, mám pocit, ne? Nebo něco takového. No. A právě v tu chvilku, co jsme nahráli tady tu věc, tak jsme jako byli takový nasraný, že jo? Jako, že to tady prostě pomstíme, ten grime, že jsme jako ty jediný, to nás hrozně hnalo. A všiml si nás Hukotox a vlastně nás trochu uvedl do toho, jak se nahrává vůbec. Takže nám poskytl studio, jo. Trochu nás učil nějaký jako základní principy nahrávání a tak. A pamatuju si, že pro nás, my jsme se cítili jako, že to je jasný. Jako, cítili jsme se jako, že byli jsme takový nevděčný. Jako, že co je, jo, že vám pomáhá. No prostě jako, že jsme strašně skvělí. Jo. A že jako jsme nejlepší a že to je jasný, že nám prostě všichni mu pomáhá. Jako si pamatuju, že jsme se tak jako trochu cítili a byli jsme prostě namyšleni. Jste jako nejvíc fresh. No, přesně, nejvíc fresh a lidi nám to hodně jako vyjadřovali a myslím si, že to prostě nás trochu jako, nevím, trochu nám to jako kazilo právě to soustředění, protože jsme to víceméně jako ne odflákli, ale prostě udělali jsme to jako tak jako hodně punkově rychle, což ve výsledku pak jsme si vyčítali, ale teď zpětně to zase super, že jo? Protože to je prostě autentický. No ale ještě by bylo dobrý říct, že tehdy prostě to byla taková úplně jiná doba, že jo? A třeba motivace vaše k dělání té hudby asi určitě nebyly třeba peníze. To ne. No. A co byla ta motivace? Že vás to bavilo prostě? Že jsme cítili nutnost ukázat, že to umíme a že takhle se to dělá a že to je styl, který bude teď jako nejvíc fresh. Nebo protože já mám pocit, že ty ses určitě neživil, že jo, ty do dneška chodíš do práce a Smek mám pocit, že se... Ten taky to nedělal. Že se začal živit rapem až po Ice Cream Boys. Jako, on dělal... On to říkal v nějakém rozhovoru Viče, DJ Vich Question, že tam říkal, jo. Teď teprve se živím rapem. Myslím, že už byla nějaká solovka. Tak my jsme to úplně neuměli, že jo, a ještě to nebylo v takový konstelaci jako teď, že jo. Teď si lidi můžou fakt vydělávat, tenkrát to prostě, to bys musel dělat fakt komerční věci úplně. A to my jsme nebyli schopní, ani jsme nechtěli teda samozřejmě. A Smek dělal, překládal se na nějaký texty pro nějaký český rozhlas a tak nějak hustlil a tak. A já jsem byl ajťák, že jo.
A stále seš. Stále jsem, přesně tak. No, takže... Takže mě trochu nakopně a teď nevím. Tak jo, takže mixtape jedna. Kdyby se tak nějak měl shrnout, co to pro tebe znamená, co to jako v kontextu i doby znamená, jako už tehdejší doby nebo z dnešního pohledu. Pro tebe i pro ostatní. Takže půl. No, bylo to, pro mě to znamená takový splněný sen, to byl určitě v tu chvilku. Že jsme se to ani teda neuvědomovali, myslím, protože jsme měli před sebou furt jako motor, že to musí být ještě lepší a musí to obejít mraky a musíme jezdit na shows a to. Ale pro mě to znamenalo i taková jako trochu otřes s nějakou mojí vnitřní morálkou, protože jsem najednou z kluka z vesnice se přestěhoval do Prahy a najednou jsem chodil po party, kde mě jako znali cizí lidi a zdravili mě a všichni mi dávali props a prostě Shadow D, jsi nejlepší. Já jsem samozřejmě hlavu v oblacích, že jo, byl jsem jako z toho namyšlený a choval jsem se jako kokot a pak se to odráželo i na té spolupráci, takže dohnat nás třeba do studia bylo docela složitý, nebo hlavně mě teda. A bylo to takový fakt jako v období úplně jako stres a prostě, ale zároveň i strašně tvůrčí a takový jako revoluční pro mě. No. A myslím si, že i pro tu hudbu, že jsme udělali nějaký, no v podstatě to, co jsem chtěl, udělali jsme něco, co definovalo grime v Čechách. Takhle bych to nějak tak jako popsal. A taky jsme museli se hodně vypořádávat s hejtem. Strašně lidí nás nesnášelo za to, jaký jsme jako, asi jsme byli jako namyšlený a to. A zároveň to nechápali a nelíbilo se jim to. A my jsme jako je hejtovali taky. Jo. Byli jsme takový jako mladistva, nerozvážnost tam hrála asi nějakou roli, byli jsme prostě moc ostrý, třeba i jakože jsme odepisovali na diskuzích, jo, a tak, jako bylo to takový to. A, ale bylo super, že jsme pak začali jezdit na koncerty, to byla bomba, protože to byly skvělý akce jako i okolo a tak. A tak, no. No, takže a co bylo v tom období mezi Ice Cream Mixtape 1 a 2? To byly tak 2 roky, ne? Nebo? No. Mm-hmm. To byla si jako prostě party, takhle jako chodil no, po Praze a spal si s kurvama. To bych neřekl. Bral si drogy. To ne, trošku jsem jako bláznil, no. Trošku jsem to rozjížděl. Ty vole, já si pamatuju. Sorry, že tě přerušuju. Já to budu prokládat takovýhlema vzpomínkama mojima. Si pamatuju, když mi bylo třeba 17 a šli jsme někam. Myslím, že Smek dělal toho Dotrotena. Jo. To je jedno kde. Central Stationu. A pamatuju si, jak jsme šli od tebe, když jsi ještě bydlel dole na Letný v té garzonce. Jo. A ty jsi říkal, já nemám prach, já si musím vybrat. A šel jsi do bankomatu a vybral jsi 4000 korun. A já. Pau. Jo, bude, cože? Co blbne? Jsi vybral 4000? Co blbne, ty král. No, to jsem si vybral 4000 a pak jsem měl minus 2000 na měsíc. No. Jo, to byla prostě velká party, že jo. Jsem hrozně pařil a vlastně jsem si užíval, jako, že jsem byl známý a myslel jsem si, že jsem strašný boss. Jako, no. Teď mi to připadá jako srandovní trochu, ale vlastně jsem si to užil. Jako. Jo, užil jsem si to na 110%. To no, takže a mezi tím právě jako se dobře skládala hudba, že jo. Dobře se mi skládala hudba, hodně mě to bavilo, protože jsem do ní měl jakoby co dávat. To bylo vždycky pro mě, jako za prvý to byla výhoda v tom, že já jsem dokázal do těch beatů dát jako feelings, ale zároveň to byla i nevýhoda, že když jsem je neměl, tak jsem odmítal dělat ty beaty dělat. Jo. Takže si pamatuju, jak mi třeba jako rapeři vyčítali, že jim pošlu jenom jeden beat, a když to není ono, tak nic. No ale to říkali, taky se musí říct, že ty jsi s moc jinýma raperama nespolupracoval. No. Máš, můžeme říct kým? Máš s Logikem, že jo, dneška Izomandiasem? Jasně. Jednu věc, nebo? Myslím, že jednu. A co ještě? Pak s Orionem a s Jamesem Koulem, na té Orikouli jo, něco. No jasně. No. Jsem byl mladý. A pak už to asi nic. Že šla Oregon, já jsem chodil se svojí první holkou a pamatuju si, jak jsem si to stahoval a byl jsem u ní doma. Na jejím počítači jsem to stahoval ještě. Jo. No, to je fakt strašně prostě, jako se mnou se docela blbě spolupracovalo. Si myslím, že já jsem měl jako hodně vyhraněný názor a nechtěl jsem prostě ustoupit. Prostě mi to přišlo nesmyslný, jako ustupovat
v rámci toho, co se mi líbí, abych ustoupil, aby jsme jako něco dělali spolu, jenom aby z toho vzniklo něco, z čeho mám radost jenom třeba na půl. Jo. Což se teda skoro vždycky stalo stejně. Hmm. No to je prostě, když seš producer, tak si tam něco představuješ, jako vlastně, když, nebo já to teda takhle mám, že když skládám, tak u toho si jakoby něco rapuju. Jo. Jsou to blbosti, jo, ale prostě připadá mi, že takhle to má být, takhle bych si to představoval. A pak jsem se vždycky srovnával docela dlouho s tím, co tam nakonec se pak objevilo. Jasně. A to není tím, že by se mi to nelíbilo, ale to je tím, jak v tom beatu prostě žiješ, furt to slyšíš dokola a už jako tak nějak předpokládáš, jak to bude znít. A pak je to trochu jinak, protože ten MC nebo ten rapper to prostě pochopí svým způsobem a je to trošku jiný a tak. No, a že se mnou se docela blbě spolupracovalo, ale se Smekem nám to šlo. No. A nejlepší to bylo vždycky, když jsme se zavřeli do studia bez přípravy. Já jsem měl třeba pár něco jako rozdělaného, pár nějakých věcí a skládali jsme to přímo tam. To mi šlo, jo. Protože jsem dokázal z ničeho nic začít skládat. Jo. A to mi jde i docela doteď. Jako už teď moc neskládám, ale když se Smekem vidíme, tak třeba tam jsem u něj a složím tam 3 beaty. Fuck yeah. Jenom tak prostě tam jsem a on si tam rapuje a tam něco skládám a pak najednou říká, hele, to je docela dobrý, tak to uložím a pak a tak. Takže takhle to vznikalo, to bylo úplně nejlepší vždycky. No a tak teda pak vyšla Ice Cream Mixtape 2, což je pro mě jako jedna z nejlepších desek českých vůbec. Děkuju. Speciálně track Nůž se mi hodně líbí. Teda. Jo, tam se poprvé, myslím, nebo ne, možná úplně ne poprvé, ale tak jak se to má, použil autotune a jo. Byl taký, možná až napřed bych řekl. No, tak já jsem hodně vždycky poslouchal jak grime, tak R&B. Můj takový all time jako favorit je R. Kelly, že jo, nebo T-Pain. A ty používali v té době strašlivě autotune, že jo, takže jsem se ho snažil procpat i Smekovi. Smek jako byl víceméně spíš na rap, R&B se mu nelíbilo. A pokládal to za jako takovou slabost. No a moc se mu do toho nechtělo. A nakonec ten Nůž jsme nějak jako, tam jsme dali ten autotune a nepubli se. A nakonec to bylo super, jako, ale docela jsme se u toho hádali, protože já jsem chtěl, aby to znělo ještě víc robotičtěji, aby to bylo úplně nesmyslný. Jako share prostě. No, a on jako to zase chtěl jenom trošičku, takže u toho jsme na sebe řvali, to si pamatuju ve studiu. On na mě řval, nejsem žádnej T-Pain, ty vole, a říkám, já nechci, abys byl T-Pain, já chci, aby to bylo moderní. Kuba. Abys byl prostě Kubík, ty vole. Moderní Kubík. Moderní Kubík. No, tak to bylo, ta dvojka byla taková tanečnější, no, protože v té době frčilo docela elektro. Zvuk, že jo, tak. No, trochu jo, no. Protože jsme to nějak, tam vlastně se okolo nás pak motalo víc lidí, kteří třeba cukovali, že jim tomu rozuměl víc zvuku, takže ten nám pomáhal to nazvučit a víc jsme to ladili a víc jsme si na tom dávali záležet. Sukovače jinak můžou lidi znát zejména z věcí, které dělal s Rytmusem, což byly jebeti nebo něco. Jo. Dělal skoro půlku desky Rytmusovi. Jo, byl takový jako víc do toho house, vždycky do elektra, tak jako tanečnější věci dělal i takový ten 4x4 a co tomu říkalo. Jo, 4x4, Jamie Duggan style. No, přesně tak, baseline. Přesně. No, takže to bylo taková trošku jiná atmosféra. Ale k tomu jste stejně nedali žádnou turné, mi to přišlo vždycky takový jako... Moc ne, no. Že to vlastně pak jste to jako odflákli. No, že, to bylo prostě... Že to nebylo dotažené nikdy moc. Jako jeli jsme, spíš jsme jako, víš co, my jsme byli jako my dva, neměli jsme žádného manažera. No, jasně. Když už to byl, někdo byl, to byla nějaká smažka, prostě, která jako nás někam se mu tam pozvala a pak schrábla prachy třeba, nebo tam nikdo nepřišel, jako, protože to bylo blbě odpromovaný. Takže spíš jsme to pak nechávali na tom, že se nás lidi sami zvali do svých klubů a tak bylo to takový prostě amatérský trochu. No, takže tak. No. No a dvojka, co bylo po dvojce? No, mezi ještě jedničkou a dvojkou jsem dělal jako věci, dejme tomu nějaký mixtape jsem udělal, Heavy Metal 2, 2.5 nebo něco takového jsem měl, to je takový hodně neznámý asi, teď se to snažím hledat, různě po netu, toho nikde není. Jo. No a... Pak jste měli ty Top Boys, že to už jaký mixtape. Jo, a potom pak se to nějak začalo už jako bortit. Jo, a to jste měli tu rádio show ještě, bychom měli zmínit, protože vy jste byli takový první, který tady měli fakt velkou jako rádio show, kterou fakt lidi poslouchali. No. Což se jmenovalo Ice Cream Show, ne? Ice Cream Show, no, na rádiu Spin. Jo. Na rádiu Spin. A tam se hodně rapovalo naživo a tak a bylo to. Jo, to byla taková, to byla doba, kdy vlastně frčelo UK funky.
A to nás bavilo, protože to bylo super v tom, že ty jsi vlastně, bylo to závislý, ten celý styl byl závislý na hukách, takže ty jsi vlastně, stejně tak jako grime, ale tady to bylo ještě dohnaný do takové absurdnosti, že ty si vlastně nepotřeboval lyrics žádný, ty jsi potřeboval jenom hook, který si všichni zapamatujou a žvou ho s tebou. Vlastně. A bylo to taky jako hodně taneční a v tu dobu se jako objevilo docela hodně MCs, protože bylo celkem jednoduchý jako... V Anglii. No, v Anglii taky. A jako do Neo třeba. No, tak ten byl i dřív jako takový grimeový, ale moc si nepamatuju ty jména, ale i v Čechách. Vlastně to byl Řáhol, jako, jo. A Bárenc a takhle lidi okolo a Plivo. V podstatě a v podstatě jako kdokoliv, kdo měl jako odvahu, tak mohl trochu jakoby v tom funky houseu nebo prostě v tom UK funky se nějak prosadit. Mm. Mohla to být úplná blbost, jako jak to byly ty Blackberry hype a takový takoby nesmysly, že Migraine Skank a tak. Bylo to vlastně hodně taneční. A to byly super shows, že nás tam bylo mraky a teď jsme hráli ty nějaký věci naše a teď si tam střídali mic lidi a bylo to o tom to vyhnat vždycky co do největšího hypu, pak rewind a tak dále. No a ta show byla ojedinělá asi v tom, že to tam bylo hodně live. Mm. To bylo super, to mě strašně bavilo. Co jsem ještě zapomněl říct, co bylo mezi Mixtapem 1 a 2? Ne. Jste přijeli do Varů za mnou a za Logicem a šli jsme tam nahrávat. Pamatuješ si to? Moc ne, jo. Kámo, jste přijeli do Varu. Tak mi to trochu připomeň. No tak přijeli jste do Varu, ty, Smek a možná ještě někdo, to nevím. A my jsme vás tam vyzvedli, no. Já Logic a Laura, myslím, že tam byla. Mm. A jeli jsme do toho studia. Mm. A tam jsme nahrávali. A co jsme tam nahrávali? No Smek tam nahrál asi dva tracky a jeden se mnou. Jo. Na beat od Sukovače. Jo. A to se jmenovalo Hitmakers. A to bylo docela jako úspěšný, ale veď? Nevím, já nevím, jak to tenkrát se poměřovalo. Byl jsi v Roxy přece, byl jsi v Roxy na stage. Jo, jsem v Roxy na stage, no. No, bylo to takový, to no. Hypíček malej. Malinko se tam jako zahypovalo, no. To jsme si hypnuli, no. Tak to jo, no, tam jsme byli. Tak to jenom tak pro zajímavost. Že jsi byl taky rapper někdy. Ne, že jsem byl součástí toho. Taky. Jo, to jsi trochu byl. No. Trošičku, jo. No. Tak. No, takže rádio show a ta skončila nějaký růl, pak jako... No, to skončila. A ta skončila a pak se i rozpadly Ice Cream Boys. Ona skončila tím, že se rozpadly Ice Cream Boys. Jasně. No, tam už mezi náma byly jako propastní rozdíly v tom chápání, jak to má vlastně vypadat. Mm. Kdy já jsem víceméně už jako... se cítil docela blbě jakoby před svýma fanouškama. Já nevím proč, ale už jsem jako nechtěl být mezi lidma. Prostě byli tam fanoušci a lezli za mnou a Shadow DC se nejlepší. Já jsem se cítil na hovno. Mm. Prostě mi to bylo nepříjemný. A bylo to asi tím, že už jsem nechtěl prostě se tím nějak prezentovat. Mm. Nevím proč. Prostě nějak mi uhejbala už mysl jako do takového jako dospělejšího života. Mm. Tak vnějšího... když se tím člověk neživí, tak je to takový... No. Není to jedno... Přesně. A jakoby bralo mi to volný čas. Místo toho, abych se věnoval třeba práci, tak jsem dělal tohle, teď co to tam bylo. Mm. A vlastně... A Smek právě to chtěl dělat na full time. No, Smek se tím chtěl živit a chtěl být prostě slavný a chtěl něco dokázat. Mm. A já ne. A proč ne? Nevím, protože mě nebyl to... Pro mě byla hudba spíš... ne jako práce, jsem strašně nerad jako pracoval jakoby, na té hudbě. Mm-hmm. Pro mě byla hudba taková nutnost, aktuální, že něco jako tvořit. Jasně. Něco tvořit prostě. Jo. Tak když se ti chce jako na záchod třeba, nutnost, ne? No tak něco tak nějak, no, jako, že, tak přibližně. Ale jako víš co, když jsem byl třeba menší a neskládal jsem hudbu, tak jsem něco furt tvořil, když jsem byl malej. Letadýlka určitě. Kreslil jsem si a psal jsem něco a tak dále. Hlavně jsem si kreslil. Ty jsi nedělal taky ty postavičky? Ne? Postavičky, takový... já jsem takový nerd jako od mala. No a ta hudba vlastně, pro mě to bylo takový kreslení. Jo. Ono si stavíš vlastně ty zvuky podle toho, jak chceš ty. Jo. Jak chceš ty, aby to znělo. A můj takový vždycky jako takový moto bylo, že tam musí být co nejméně zvuku, aby to vyjádřilo to, co chci, s nejmenším počtem zvuku. Jo. Moc mě nebavilo tam dávat různý efekty a různě to měnit a tak. Takže to pro mě byla spíš taková jako vždycky aktuální potřeba něco udělat. Mm. A většinou to vycházelo z negativních emocí. Že jsem byl jako rozčílený nebo frustrovaný nebo nasraný nebo tak. A tak mi to šlo. Uhum. Takže jak jsem
jako stárnul, tak jsem byl takový klidnější a klidnější a najednou už mě to jako nenutilo moc a v podstatě jsem to dělal už tak jako trochu ze setrvačnosti a to vlastně se pak ty cesty naše rozešly. Mm. Takže to bylo bouřlivý, že jo, jsi debil, ty taky, jo, jdi do prdele a to. No, ale pak jsme vlastně konečně začal to, co chtěl. No. Já jsem se s tím docela dlouho srovnával. To vydal protože... nejdřív v 2051. No. Pak vydal Peace a Love, myslím. Jo, nejdřív vydal... Myslím teda. No. Já už ani nevím přesně. Prostě začal vydávat solový desk. Přesně tak. A začal a tam se... teda dělat konečně Roxy svoje, vyprodávat je. A začal a být smek, to, co chtěl dělat. Jo. A já jsem nejdřív se s tím docela dlouho vyrovnával, protože samozřejmě mi to bylo líto, ale jakoby zase, když jsem si představil to, že bych to dělal s ním, tak to se mi zase nechtělo. Ne? Ne. To je zajímavý. A protože si to jako nedokážeš představit, nebo jakože? Ne, ty si nedokážeš představit, že bys nechodil do práce a dělal tohle, jako full time. Jako dokážu a dokážu si to představit tak, že by mi to jako nebavilo. Já bych byl vynervovaný z toho. Mm. Víš, jako, že mám nestálej prostě příjem, že nevím, jako mě vždycky strašilo to, co bych dělal jako takovýhle člověk třeba v 50. Že mi bude 50 a jako najednou budu tady grimeový jako MC nebo grimeový producer nebo to, víš? To se nějak vyvíjí ty věci. No právě, ale já jsem vůbec nevěděl jak. Ale přitom v tom mém IT světě nebo to, co mám taky miluju, jako IT, že jo, počítače a zprávu a manažování lidí. Zprávu počítače. Miluješ zprávu. To je hezký. Zní to strašně, no. Tak tam jsem jako věděl, kam se chci vyvíjet. A tady moc ne. Jasně. Respektive jsem nechtěl z toho udělat nějaký jako cirkus, kdy to budu dělat jako z donucení pro lidi, ale pro sebe ne. No. No, jasně. A hrozně dlouho jsem se z toho musel zpovídat. Jako. Hrozně lidí mi to furt vyčítalo, furt mi jako to omílali, proč už to nedělám a jak to a nedokázali to pochopit. Ale prostě to tak bylo, no. No, protože jsi byl hodně jako jedinečný tady producent. No, a chybělo jim to. Chybělo jim to znova. Jasně. No. Takže tak, no. No a pak, ale potom, ale to byla docela dlouhá pauza, teda se musím říct. A pak byly až Scream Mixtape 3, že jo? Který teda mi přijde jako nejodfláklejší, abych jenom řekl svůj názor na to. No, pak byl Ice Cream Mixtape 3 a to bylo vlastně ve chvíli, kdy jsme se začali bavit. Po dlouhý době nějak jako se někde viděli. Mm. A bylo vidět v těch očích, že už jako že tam je čau, jako, a ne jako tyhle, ty jsi kokot. Jasně. Prostě. A najednou, když jsme tam viděli čau, tak jsme za sebou šli. A řekli jsme si prostě, dali jsme si čeká, něco jsme prohodili a v tu chvilku najednou zažila taková jiskra, kdy jsme řekli, asi bychom měli, nebo neměli, chceme něco udělat spolu zase. A dělali jsme prostě music a jako docela jsme na to makali, jestli ti to přijde odflákli. No, protože tak... to není snad ani smíchaný, to je na to už masterovaný. Hele, právě, že ten jsme zvuk... to strašně hrotili. No, ten zvuk... Ale asi se špatnýma lidma, nevím, no, jako zní to na píču, no. Ale je to strašná škoda, protože tohle, kdyby mělo dobrý zvuk, tak to je úplně trhá. Všechno. No, takže tak, no. Takže to je škoda. Takže takhle byla ta trojka a samozřejmě... Pak to zase vyšumělo nějak. Pak to zase vyšumělo, ale... přesně tak, no. No a ty pak se odstěhoval z Prahy, mám pocit. No, já jsem se odstěhoval pryč. A úplně to chcíplo. Úplně to chcíplo a už je to úplně v prdeli. A tak... No ale a děláš teda beaty ještě, nebo? Hele, jako něco mám, něco dělám a už toho mám tolik, že se na tom dá stavět zase nějaký materiál. Takže třeba zrovna zítra jdu za Smekem i s Fukim a budem tam... freestyle a něco zase budeme tvořit. Máme takový plán nějaký malej, ale víceméně prostě Smekové věci jsou hlavní a to naše je spíš pro nás a pro nějaký hardcore. Ale Smek říkal, že chce vydat letos víc desek, takže no, pravděpodobně. To spíš myslím, že to naše může být třeba EPčko nebo něco takového. Ale to spíš pro lidi, kteří třeba zaspomínají u toho nebo pro nějaký hardcore fans. A proč to může být ambicioznější mnohem? Může, no. No ale tak to může, to se neudělá samohradku. To já musíte vy udělat ambicioznější. Tak teď jsem ti to popsal, jak k tomu vztah. No, to prostě u mě to není jako... No, možná, že to není jako... Možná, že to je divný, ale u mě to není prostě priorita. No. Mě to musí přijít tak, že mě to baví a to se pak na tom odráží. Že? Kdybych do toho řekl, kdybychom si řekli tak, jdeme udělat ten mixtape a já teď doma něco lopotil, nějaký prostě beaty, který budou... Jako já nechci se vykrádat sám sebe, že jo? Samozřejmě bych udělal jako podobné věci jako dřív, to bych udělal velmi rychle, ale to já moc nechci. Já chci přijít s něčím trošku jiným, aby to znělo trošku
Jinak. Jinak. Nově. Nově a nemusí to být třeba ani grime, dejme tomu, nebo nechci si tam dát tu škatulku stejnou, ale myslím si, že jako jediná cesta, která je, je jít tím mixtapem jedničkou, dvojkou. Hmm. Prostě tvrdý věci, disy. Víš, aby to... Disy? No, já bych si to přál teda. To vyloženě si přeješ, aby tam byly disy. No. Konkrétní jako. No, protože to bylo vždycky jako ta podstata toho ice creamu, že jo. Jo, no, a disy teď fungují ještě jako mnohem víc než tenkrát. Když uděláš dis, tak se nic jiného neřeší teď. Jo. Protože je málo, že jo. Nikdo jako nemenuje. No. To v českém rapu je jako docela takový pravidlo, že se nemenuje, že jo. Když někdo fakt udělá dis, tak už to je... Jako co si to dovoluje, no. No, co to udělá? Takže tak, no. No ale v rádiu jsme tě měli s Double Jam, to bude jak 2016. Možná 2017. Bydlel jsem ještě v jinde. To si pamatuju. A tam si říkal, že český rap je hrozný, že se to vlastně vůbec nedá poslouchat. Teď, když jsme šli pro kafe, tak jsi mi říkal něco jiného. Jak to? Sleduješ to vůbec? Nebo? No, jako sleduju, jako snažím se spíš sem tam si něco poslechnout, ale líbí se mi to. Začalo se to, podle mě se to jako v posledních letech strašně zlepšilo, jak jsme si říkali už předtím. A jako za prvý super beaty, super zvuk, je to komerční, nebo to podání. To ty máš rád. No, tak jako líbí se mi to, nebo mně se líbí, když to prostě ty lidi myslejí vážně. A hlavně lidi tady umějí fakt dobře rapovat. Jsou prostě současní, mají styl a mají fans a prostě... Už to funguje. Už je to scéna, že jo? Kdy prostě samozřejmě jako takový hlavní člověk, který to ovlivnil, podle mě Izomandias. Lidi okolo něj. No a pak postupně, já nevím, Viktor Šín a tady ty lidi, ale ty nějak jako úplně nesleduju, ale fakt se mi třeba líbí Nektendo. To se mi fakt líbí hodně. A tak, no, takže jako teď už je to fakt dobrý, bych řekl. Teď to jako, víš jak, hele, když jsem jel předtím v autě a pustil jsem si český rap, tak jsem zatáhl okýnka a hele, ať to nikdo neslyší. Hlavně jako, aby mě někdo si nemyslel, že to poslouchám. Ale teď mi to vůbec nevadí a klidně jako bych to i řekl, jako, nebo to i říkám, co se mi líbí a vůbec se tím netajím a není to už takový ten ústupek. Jakože na to, že to je český, to je dobrý. Jo, ale teď už je to fakt dobrý. Jo. Takže tak, no, takže si myslím, že to fakt zlepšilo a mám z toho radost. A takový to kecání, že to jsou všechno jakoby faded lidi a že to je ukňouraný a všechno stejný, to říkají starý lidi, že jo? Nebo a slyšel jsi třeba PSA novou desku? No. A? To se mi teda vůbec nelíbilo. To mi přišlo zbytečný. Takže to by se líbí ty jako takový nový, mladší. PSA se mi nelíbilo, ale nic proti tomu. Jasně. To je můj konkrétní názor, jako můj. Ale vůbec se mi to nelíbilo. Přišlo mi to takový tlačení na pilu a nevím. A třeba Smekovi ta poslední deska? Ta se mi líbila. Jo. Ta se mi líbila. Ta mi přišla jeho nejlepší. Mm-hmm. Ta se mi fakt líbila. A tam máš tam něco nebo? Mám jo. Tam v hudu, v mým hudu. Jo, jasně. Tu. Tak jsou tam asi 3-4 zvuky, no. Jsme to počítali, myslím, že tam jsou 4 zvuky. Teď třeba budu Andělé, je tam nominovaný Izomandias, Viktor Šina, Tox novej. Vím. Který týdě se bys to dal třeba? Toxovi. Fakt jo? Tak to mě... Mně se to fakt hodně líbí, teda musím říct. To, co... On se nějak probral, jako... Taky přijde. Nějak jako najednou vyloup. Že je to najednou neodfláklý, jakový. No. A je to jakoby on zase, víš co? On se, podle mě se trošku jakoby ztratil sám v sobě, dejme tomu. Nějak jsem to nechápal, to, co dělá, moc mě to nebavilo. No, respektive jsem tomu nemohl přijít na kloub. Přišlo mi to takový odfláklý trošku, no. Ale těžko říct. Ty jsi taky říkal, že Ice Cream je trojka je odfláklý, přednost jsme se snažili. No, ale ta je odfláklá jako zvukově. Po zvukový stránce. Jo. No, takže to bylo i liricky jakoby, takový, jo, že se o něco podle mě snažil, jako, nevím, no, těžko říct. No, možná to byl odfláklý styl spíš. No, tak přesně takový styl. Ale teď tam najednou, za prvý to má úplně super zvuk. A za druhý, mi se líbí, že tam nemá moc. Já moc nejsem příznivce, když někdo hodně mění hlas, jako když dělá někdo jako fakt, jako jsem fakt hodně ostrej. A on to tam teda sice trochu dělá, jinak by to nebyl Tox, ale jsem tam má i takový jako civilní hlas. A líbí se mi, že tam
že se nesnaží furt jako rapovat, ale že sem tam mluví jenom trochu jako by zamluví, nebo že tam řekne třeba něco, co se nerýmuje a tak. A fakt to na mě dýchlo, jako že je v něm nový život. A to já strašně oceňuji, když to z někoho je cítit, že to nedělá jako na běžícím páse, ale že fakt jako o něco jde, tak proto bych mu to dal. Jinak Izomandias je samozřejmě skvělej, ale myslím si, že to k sobě by to jako spíš pomohlo v tom, že, nebo z mýho pohledu, že by ho to mohlo znovu nakopnout, protože jako rapper je ojedinělej a takový tady trochu chybí, že jo? Takovýhle typ. Jakože je starší, nebo takhle tvrdý. Za prvý je trochu starší a za druhý má, tak tak, starších... má takový jiný styl prostě, něco, co tady moc není. Teď jsou tady všichni trochu podobný, dejme tomu. Nebo jsou na takový ty stejný vlně, jsou ve stejném věku, respektují stejný jakoby věci a mají podobnou asi fanbase. Hmm. A on by byl právě něco zase třeba pro trošku jinou skupinu. A dejme tomu, kdyby spolu pak třeba spolupracovali. Hmm. To se mi taky hodně líbí. Teda. To jsem ještě chtěl říct k tomu, co je v tom novém rapu podle mě skvělý, že už to není takový bífoidní, že všichni spolu jako se nesnášejí. Hmm. I když asi se, dejme tomu, někteří lidi furt jako to je normální mezi umělcema a raperama. Tak. Ale že hodně jako se vsází na takovou jako tu pozitivní energii a že spolu spíš spolupracují a že jsou jako takový víc pozitivní. To se mi líbí. Protože ono to ve výsledku není nic blbýho, ono to je právě jako důkaz nějaký síly nebo nějaký integrity, že když furt proti někomu bojuješ, tak trochu bojuješ vlastně sám se sebou, ale když jako máš lidi rád a jako chceš s nima spolupracovat a vyjadřuješ to i v té hudbě, tak to je právě podle mě znak jako dospělosti v té hudbě. A to ty moderní, ty mladí lidi dělají. To je podle mě klíč k tomu, že jsou tak úspěšní. Takže kdyby spolu pak třeba, nevím, Izomandias, Tox dělali a tak, tak by to taky mohlo být zajímavý. A Viktora Šína neznám, nehodnotím. Jako docela se mi líbí, ale moc to, není to nic pro mě. Ještě jsem chtěl říct, že Tox je jedinej z těch jako starších rapperů, který je jako relevantní teď, jo? Protože si, vím, že máš Toxe a pak dlouho nic a pak je třeba Smek a Hector, ty jsou asi tak starý. Tak bych, že jo, no. A pak až jsou ty mladí, který vlastně už taky nejsou asi tak mladí, že jo, Logicově 28 taky. No, tak jasně, jako, ale jsou takový, takový jako mladší. Jako, takový jako ten, ta generace, jako, že jo. 20 až 30, no. No. A Hector, ten je taky asi dost populární, ne? Je, ale ten podle mě není zase tak starý, ne? Tomu je tak 30. Ne, jak jsi říkal, že Tox, pak je, dejme tomu, Smek. No, to jsem myslel věkově. Jo. No, přesně tak, no. Takže je takový, jakoby... No, ale on není zase tak extrémně starý, ne? On je mladší než já. Já si myslím, že mu bude... Jo. No, on je snad o rok mladší než já. No, já ale vím, co myslíš. Je to prostě takový, když ho třeba porovnáme, já nevím, myslím, s PSH, tak je fakt ty. Úplně jinde, jako. Myslím, že je o rok mladší. Je jedno. Já si myslím, že je mu třeba 38 nebo 9. Nevím, hele, já jsem žil v přesvědčení, že je trošku mladší dokonce. Ale to je jedno. A teď třeba jak udělali tu věc s Jamesem Colem, to se mi fakt líbí, jako to, to je prostě, to je ono, jako, takhle by to měli dělat. Neříkám, že se musí vrátit Super Crew, ale jako to, ten styl mě baví. No. Myslíš, že by na to byl zvědavý teď někdo na návrat Super? To nevím, to já nedokážu odat. No, jako na návrat Super Crew? No, myslím si, že jako to nemá jako úplně... Jako to ty návraty dlouho, jsou takový... No, a ty návraty jsou takový... Nevím. Jako s 12-13 letou pauzou, že to nedává moc smysl. Přesně jako. Tak, no, že to nikdo nemůže věřit tomu, že je, mezi nimi je jako furt ten stejný vibe jako dřív. Mohli by se začít vykrádat, že jo, dejme tomu. Takže. Ale jako pokud spolu třeba budou sem tam dělat nebo tak, tak určitě super. Jako. Takže tomu bych to přál nejvíc. No a co hele produkčně máš pocit, jak se to tady změnilo? Co produkčně? Co se týče jako beatmakerů a beatů, co tady teď? No, tak těch beatmakerů vždycky bylo hodně, že jo? To je normální, ale to vhodně dál, že jo. Vhodně zvukově, je to prostě světový, jako ty beatmakeři jsou tady skvělí. To podle mě mají taky velkou zásluhu na tom, že se to dá poslouchat všechno, že prostě když máš fakt dobrý beat a rapera, který to neskurví, tak už to je docela dobrý první fajfka, jakoby. Že to může být dobrý. Jakmile máš blbý beat, tak to nebude dobrý prostě. Takže tam si myslím, že to je dobrý. No. Mně se líbí, jak jsem ti říkal, Konex. Ten mě baví. Deky. A to jsou takový ty hlavní. Jako moc nerozpoznávám, co kdo dělal. To je, asi, to je takový asi jako blbý,
že moc nemají ten rukopis, tam není moc poznat. Hmm. Ale to je normální i ve světě teď, jako všichni dělají to samý a je to takový všechno jako přes kopírák. No. Jako já jsem taky toho názoru, že se to tady hodně zlepšilo, ale zároveň mi přijde, jako nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale když, já nevím, třeba do roku 2005, co vyšlo v Čechách, no, tak to bylo takový jako, ten styl byl dost unikátní jako. Víš, že to byl takový český rap a ten zněl takhle. Jo, jo, a takhle jo. Nic jiného na světě neznělo. Jo. No, a teď no, už to tak není. To jako. Už teď ne, už to zní úplně... Teď to zní jako světově. No. Nebo snaží se to znít světově no, jako něco. Jo. No to jo, no. Je to komerčnější hodně. No jasně, ale když se na to vzpomenu, prostě jak zněli třeba, já nevím, India Wish nebo... No tak nebo to bylo úplně něco jiného. Tak to mi přišlo, že to je fakt byl takový unikátní docela styl. No, tak... Hip-hopu. To jo, no. Který... Což za což může vět, že jo, který vlastně udal tak nějak. No to bylo, jako to je asi tím, že tenkrát nebyl takový přístup k té hudbě no, a ty lidi, co to dělali, tak byli úplně fresh a šli do toho s čistou hlavou a v podstatě jakoby i to, že to je starý, tak ono to člověku připadá jako lepší, než to možná bylo v té době, protože no, to jako uzraje a teď si to pustíš po 20 letech a říkáš, to bylo fakt skvělý, ale v tu dobu to bylo, dejme tomu, taky hodně podobný tomu, co se třeba dělalo jinde v Evropě, ale... No právě, že moc nebylo, že jo, protože tady se dělali taky jako hip-hopový, taky jako undergroundový a, no, a člověk no, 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 v tu chvíli, nebo já jsem byl hodně mladý, že jo, takže já jsem měl pocit, že to je a to, je třeba... to ono, ale teď, když si vlastně třeba srovnám, já nevím, Missy Elliott, která vyšla no, ve stejném roce jako něco, jo, tak to, jo, jo, že ten ale sound tak... už byl, jako víš. Jo, jo, ale tak oni, jo, jako to byl takový ten evropský, že jo, Polsko a tak to znělo podobně. Mm. A ten Witch to tady hodně jako definoval ten sound, no. To je borec, no. Ale ty jsi moc neposlouchal, jakoby hip-hop, ne? Moc ne, no. Mm. Jako, to i do dneška mi přijde, když se dívám, co máš na Spotify puštěný. Tak... No já hip-hop jako, mám jako jeden z žánrů. Prostě hip-hop mě baví vždycky nějakou dobu a pak zase se toho jako přesytím a už poslouchám zase něco jiného. A český rap ten mě nikdy moc nebavil. Jako líbila se mi hodně deska Repertoár. To se mi hodně líbila a pak už se mi nic moc jako nikdy nějak nelíbilo, musím říct. Protože vždycky mi to přišlo horší než americký nebo anglický. Takže jako jsem si říkal, jako nebudu to poslouchat jenom proto, že tomu rozumím, dejme tomu všemu, ale tak, no. Cool. Jinak poslouchám, jako, já se spíš snažím si jako furt rozvíjet vkus. Takže dřív jsem fakt to měl hodně striktní a že jsem jako nebyl přístupný jiným stylům. To bylo vždycky jako R&B, anebo rap, anebo grime, ale teď už poslouchám, nechci říct všechno, to v žádném případě, ale hodně mě baví třeba indie rock, jako takovýhle zpěvačky různý a tak, jo, takže. Co bylo za zvuk? Nevím právě, něco tady vrzlo. Nějaká to myš, nebo něco takový, nebo nějaký soused možná, to připadá. Včera vyhrál Tyler Grammy za desku rap, za rapovou desku, jsem Demet. No. To je takový indie rock trochu. No, je to takový trošku zvláštní ta deska, no. Co ty na to říkáš? Mně se to docela líbí, ale přijde mi, že, nebo jako, jak to vnímám já, tak mně se víc líbí ty ostatní věci, co on dělá, třeba jak mluví, jak vypadá, jaký má hadry, no. Co dělá všechno kolem toho. Než ta deska. Než ta hudba. Protože, ale tak jsem ho měl od začátku, protože mě už od začátku jsem cítil, že je to strašně ovlivnění Farelem, ale je to horší takový, jakože to, víš, takový jak se to jmenuje, neohrabaný. No. Mně se taky nikdy moc, nelíbil a nebyl mi moc ani sympatický ten projev a to spíš mě trochu někdy iritoval a spíš jsem bral jako takovýho jako zábavnou postavičku. Takový originální styl, to sice má a některé ty věci jsou fakt dobrý, ale jsou takový jako těžko stravitelný, jako blbě se mi to poslouchalo, to album třeba. Ale třeba jsem byl naživo na něma super. Jo? No to asi může být dobrý, no, jako zábava. Byl tady v mé Lucerně. No tady ty koncerty někdy stály za prd, co? Tady tyhle ty To americký... bylo v Lucerně Music Baru. No jo, jasně, tam, ale tam byly fakt dobrý. Myslím, jako třeba, když tady byl, já nevím, Farel nebo taky, nebo když jsme tenkrát, když tady byl Bun B, jestli si pamatuješ.
Na Bambi jsem nebyl. No, tam jsem byl a to právě padaly tam vždycky jako, jak to mám říct. Že třeba, když ho vidíš v klipu a tak si jako stavíš ty zámky, jako, jak to jsou jako gangsters a tak drsný chlapy. A když myslíš, že je to takový buran? No ne, tak to byl takový malý chlapík, který říkal, že se tady docela bojí, že se tady připadá jak v Rusku a že už se těší, až to odehraje a skončí. No. Tak mi to přišlo takový, tyjo. Víš, že někdy je možná i lepší jako neznat osobně ty interprety a spíš mít jako pocit z nich. Hmm. A ta hudba se tě pak líp poslouchá, než když je pak jako poznáš, tak to může mít jako negativní dopad na to. No ale v poslední době, co byly ty koncerty, nebo já si pamatuju, že jsme byli na 50 Centovi. No tak ten byl ale... Ten byl výborný. Ten byl excelentní. To byl můj jako jeden z nejlepších zážitků takhle jako hudebních. Hmm. To byl v hypeu tenkrát, jo? To byl vlastně jeden, snad možná největší rapper tenkrát. Přesně, přijel 50 Cent, ale fakt to bylo, jako vidět ho tam, kde to bylo, v jaký tý O2 aréně? Ne, to bylo, jak hraje Sparta hokej, myslím. Jo, no to je jedno. Tak tam si malý pamatuju, sportovní tam hale, prostě, to bylo. Nabouchaný prostě chlap s řetězama, fakt vypadal tak, jak vypadal v klipech a z něj šla ta aura, jo, jsme z něj byli úplně vyřízený, jo. Teď tam rapoval všechny ty známé věci, takže i když se ho třeba moc nemusel, tak to, jak to sekal rychle za sebou, že jo? A najednou ještě přišla Ciara v neplánovaně, to byla bomba, to se mi strašně líbilo. A jinak jako ty koncerty mě nikdy moc, jako, já jsem vždycky byl trochu zklamaný, když tady byl třeba Skepta nebo tak, tak to bylo vždycky takový, já nevím. Teď z toho posledního Skepty jsem byl taky zklamaný, ale ten, co byl předtím v tom v Meat Factory, tak to mě bavilo hodně. Jo. Teď byl takový unavený dost. Jako hodně, fakt mi to přišlo takový jako... Takový otrávený, jako podle mě se tady nedávají třeba... Mě fakt unavený teda. Často záleže. Ani jako... ne otrávený, ale fakt unavený mi přišel. No tak to je takový rapera blbý, no, když je unavený. No. Ale teď, tak ty, že ho dlouho posloucháš Grime, sleduješ to teď, jak byl beef Stormzy trošku, a Wiley? Trošičku jsem to sledoval. A co, ty, mě to přišlo skvělý teda. No mě taky, jako oživení určitě je super, Nějak to se mnou už nehejbe, jako no. No ale tak jako šli do sebe fakt strašně tvrdě, ale. Jo, to je to, jako jo, no. Jakože do mámy, jo. No, to už byla taková. Se s tím nesereš vůbec. No, to už. Dotroten do toho, že jo, taky nějak, jako jo. To nějak vyvolával asi, že jo. Trochu jsem to sledoval, ale nějak úplně ne, no. Já se jako z Grimeu mám hlavně rád old school, teda. Takže já mám rád Grime Originals, ty shows a tak, jako tady ty věci. A jezdil ty si vůbec do Londýna, jako nějak? Nejezdil. Vůbec. Byl jsi tam? Byl, no, třikrát, ale jako většinou jsem a tam... A prošel jsi si ty jako Ants a tady jižní Londýna tak? Ne. Já jsem tam byl... No, jako já jsem tam byl hlavně dřív ještě, když jsem ani Grime neposlouchal. Aha. Takže jsem tam jako spíš nakupoval a očumoval hadry a byl jsem tam... Byl jsi podělal na Big Ben. No, přesně tak. Vyfotit se s Budkou. No. A pak... Ale strašně se mi tam líbilo. A vždycky jsem si myslel, že jsem se tam jako, že mám tam tu nějaký předky. Takže jsem si připadal trochu jako Anglán hodně, hrozně věcech. A když jsem tam přijel, tak jsem se tam cítil jako doma a říkám, já jsem normálně prostě musel, já mám něco ze sebe, jako něco v sobě z Anglána nějakýho, tak jsem potom jako tak nějak nepátral, ale spíš snil. A nedávno jsem si udělal takový test DNA jako na předky a nebylo tam nic. Nebylo tam vůbec nic. A tak oni jsou taky nějaký Římani, ne? A takhle nevím. Nebylo tam z Anglie vůbec oni nic. Oni jsou tak nějaký Římani s Keltama, podle mě, nebo něco takového jako, oni budou. Těžko říct, jako nevím přesně, ale měl jsem tam hlavně Severana. Severán a východní Evropa. Jasně, to jsi takový ukrajinský nor. Přesně tak. Takhle bych se tak nějak jako definoval, no, ukrajinský nor. To je dobrý. To víš, to pojme, ty pojmenování to mi jde. No, takže tak. A co tě k tomu vedlo, že jsi udělal test DNA, nebo? Dostal jsem ho k Vánocu u manželky, no. A tak jsme, ona taky, tak jsme si to spolu jako udělali ten test. A poslali jsme to do Ameriky a přišli nám zase za 14 dní výsledky. A ty? A já, tyjo, takže nejsem Anglán, jo. Tak nic, no. Nebyl jsem, no. Jsem Skandinávec. No ty jsi jasný Skandinávec. Jasná Skandinávie, no. A pak i nějaká jako, něco jako Turek, nebo něco takového, asi 12%. Nějaká. Od vokurek. Přesně tak, od vokurek. Od nakládaček. Takže to jsem prostě ano. No největší prdel, že na těchto testech můžou na moje bílým lidem vít, že jsou z 60% Afričani a tak, že jo? Což je vtipný. Jo. No jasně. Asi jo, no. Jako nějaký předky tam asi můžou mít, no.
Co myslíš, že bys byl ty? Já nevím, já to radši nechci vědět. Anglána, jo? Já nevím. Hm? Já fakt nevím. Hm? A kolik to stojí? Já jsem tu... Asi 2 litry, nebo to. Tyba, tak to nemám, kámo. Stojí to asi 2 litry a přijde ti taková jakoby skumavčička, tu rozlomíš, stečíš to do pusy, jako dáš tam sliny, zavřeš to do nějakého roztoku a pošleš to poštou a musíš tam napsat, že tam je biologický materiál. Jasně. A oni to pak na poště ti to nechtějí vzít a říkají, že to asi neprojde a pak najednou ti napíšou z té společnosti, máme to tady a jdem to analyzovat. Jo. A pak ti jakoby vyjedou i takový vazby, když ty lidi, když už se to nechalo dělat hodně lidí, což nechalo, tak tam můžeš pak hledat nějaký jako... Jasně, příbuzný. Příbuzný a tak, no, ale nic moc jsem tam zajímavého nenašel. A to je, jasně. No a co jinak děláš, vole? No, hele, přestěhoval jsem se z... Jak jsem se přestěhoval z Prahy, no, tak jsem se přestěhoval do Nymburka, kde jsem vyrůstal vlastně, kde to začalo tak nějak. Tam jsem si koupil byt, založil jsem tam rodinu, pak jsme se tam nevešli, pak jsme se nevešli do bytu. Tak si koupil další. Tak jsme koupili barák mimo Nymburk. Okay. Takže teď bydlím někde u Roudnice. Nad Labem? Fakt? Tak to bydlíš kousek od mojí mámy? Kecáš? No jasně. Fakt, jo. No jasně. Moje máma, tak nebudu říkat přesně, kde bydlí, jasně, ale bydlí v jedné vesnici, prostě za Mělníkem, nad Kralupama, Veltrusama. Tak. No, tak tam... Moje ségra by vedla ve Veltrusích. A byt si prodal, nebo? No, ten jsem prodal. Okay. Ten jsem prodal, koupil jsem barák ze 16. století. Jo, takhle jo. No, takovou jako zemědělskou, jakoby usedlost. Statek. No, takový statek, jakoby trochu. A to si musel předělat teda? No, zatím ne. Ono to je takový obyvatelný dost. Aha. Jo, jsou tam 2 patra, pak takový ateliér, jakoby. Takový venkovní schody tam jsou, obrovská zahrada. Jo. Nějaký takový stanoly tam jsou okolo. Mm. Topí se tam uhlím. Mm. No. Tak to zatím jako... To právě moje ségra se taky koupila starý barák a kdysi můj táta taky koupil jako starý, jako zemědělský ten. A mě to vždycky sralo, já jsem říkal, ty vole, normálně od architekta postavte nějaký prostě skleněný hranatej, ne? No, no, tak to je druhá jako to dělá varianta, strašně málo lidí. Jako. To se nám taky líbí, ale tohle je to fakt super. Jako. Fakt se mi změnil život. Úplně... A máte zvířata nějaký třeba? Ne, jednoho psa jenom furt. Byste mohli mít slepice. No, to máš sestra má slepice a o ty se nemusíš starat. No. Máš biovajíčka. To si tam kupujem biovajíčka, tak. Ono to je takový prdele, takže tam to normálně funguje. Ale víš co, já pak nevím, co bychom dělali, kdybychom jeli pryč, jako jestli by to, se to musí nějak jako krmit. Nebo no, asi nějak. Zrním, jakoby. To ne, to zatím jako na to se necítím. Ale víš jak, třeba před rokem jsem říkal, že do baráku za 10 let a pak najednou by předsvaklo a říkám, a už to tady nemůžu vydržet. Takže do 5 let budeš mít kravičku, políčko. Kravička, políčko, pěkně dojeníčko, mlíčko, vidle. Smek, sem to budem vzít. Přesně to, co tady si. No a tohle si tam můžeš zpívat. A tohle tam, a mezi tím budu skládat grimeový. Tunes. Přesně tak. Pulabda tune. Pulabda tune a tak dále. No. Takže tam je to super, no. Takže tam si žiju teď takový jako vesnický life, no. Strašně dobře se mi tam spí, což v bytě se mi spalo úplně na prd. Takže tak, no. No a co děláš, ale? Co dělám? Makám. Mimo práci. Jo. Jako zájmy nějaký. Zájmy? No, koníčky. Chodíš někam do kroužku? No. Sbírám starý různý vintage, prostě třeba hračky nebo hry. Nebo super videokazety. A videokazety samozřejmě. Že... Jo, takhle. Jo. No, videokazety těch mám docela hodně. To vlastně... A to je docela trend, ne? Já nevím. Jako docela, když si dáš na YouTube, tak docela dost lidí. Jo, tak to jo, to jo, to jo. Tady nevím v Čechách, ale v Americe to normálně... Jako, to jsou takový typ lidí jako já. Jo. Ty mají rádi prostě kultu nostalgie, takže... Miluju starý hračky, miluju starý figurky, akční, jména, takovýhle ty nesmysly. A pak mám rád starý komiksy, ale i nový, ale evropský, nemám rád Marvely a tady ty DCčka, to mě vůbec nebaví, ale baví mě evropský komiksy, hlavně starý teda. A ty kazety, no, tak já miluju béčkový horory, že jo? No to je plázenec. To já miluju, jako krváky různý s různýma monstrama a tak. To si pamatuju, když jsi měl období, že jsi nějak jako bazíroval na tom, že jsi stáhl všechny Godzilly. No, to
To je, který, to mám by, furt, jako. Který mi přišli úplně nekoukatelný, absolutně. No, tak na tom si ulítávám, no, to mě baví. To, jako Godzilla, to je taková moje vůbec, jako, nějaká uchylka. Mě to strašně líbí, čím více to cheesy, čím více vidět, že to je nějaký člověk prostě v gumě, tak tím víc mě to baví. No. Vy jsi to měl nechat vytetovat. No, to plánuju právě. Já teď vlastně jedu, nebo letím do Tokia v březnu. Kecáš! To je můj sen. Wow. Tak se strašně těším. A za Godzillama. Za Godzillama. Do Godzillího muzea a prostě budu tam prostě otravovat, jedu tam s kámošem a jako tam budu drtit, že budeme muset chodit po tady těch shopech a budeme tam kupovat figurky. A, no tak a to je tak. Skvělý. Se strašně těším. No a vlastně Japonci mají taky rádi, že jo, béčkový věci a to. Na mě jednu dobu prostě nějak, právě jsem se k tomu dostal, myslím, přes tu Godzillu, kdy jsem prolízal S-Bazar a hledal jsem nějaký Godzilla figurky a najednou jsem našel Godzilla videokazetu. Tak jsem si ji koupil a pak říkám, počkej, ono to možná jako, že bych jako se podíval i po nějakých jiných filmech. No a teď mám takovou polici, a nevím, já jsem to dost jako i prodával, protože jsem třeba koupil toho hodně, pak jsem to přeprodal a nakonec jsem si jako vytříbil vkus, abych tam toho neměl mraky, protože samozřejmě toho můžeš sbírat nekonečně hodně a je to zbytečný, pak máš doma prostě kazety a nikdy se ani nepodíváš, protože se ti líbí jenom cover. Aha. Takže jsem pak si udělal takovou jakoby takový směr, to jsou vlastně nejvíc mě baví skřeti různý, že leprechauni a goulies a trolové a tohle. No a prostě nějak jsem se stal i jako jedním z hlavních členů takový facebookové stránky, která se jmenuje VHS, kazety z české provenience a tam jsou lidi, kteří sbírají taky kazety. Jsi správce? Jsem jeden ze tří správců. I love it. Konečně se ten podcast dostává nějaký smysl. To je ono. Teď tě to začne bavit. Ne? Teď mě to baví, no. A mě to bavilo celou dobu, ale tohle to je jako vyloženě to, co miluju, no. No a jako teď už jsem se dostal zrovna do takové pauzy, kdy jsem toho nazbíral hodně a chybí mi pár věcí a už mě trošku jako sere. Tak řekni, co ti chybí, lidi, když to budou mít, jak tě napíšlo. Jo, Žabí město 2. Jsem věděl, to miluju. Jasně, to máš nakoukaný 10krát. Já jsem to neviděl teda, ale chci to, protože jsem viděl, že jako návrat do Frogtownu, to je jednička. Kámo, Mám Žabí město 2 a to dvě, nemám. Já mám dvě fobie v životě. Jedna z nich jsou vejšky a druhá z nich jsou žáby. Žáby, jo. Já mám strašnou panickou jako strach ze žab. Jako z vejšek se to mám taky, jako to taky bojím. A ze žab. A ze žab, to těch se teda vůbec nebojím. Strašně se bojím žab. Já se trochu bojím ryb, jakoby ve vodě, když jsou. Když jsou venku, tak ne. Když jsou zabitý a jdu jíst. Jo. Nebo když se někde jako válej a když je pozabíjet, jako takový kapry. Ale když jsou ve vodě a ty máš třeba mezi nimi bait, to tak... A oni moc tobě nejdou. No nejdou, ale jako ten pocit, že tam třeba je ryba někde. Tak se koupej v bazéně. No dobře, ale když už se koupeš v přírodním jako... To já nemám rád. No já taky. Já nesnáším to bahno hnusné. To mi nevadí, mě vadí, že tam může být ryba. A že jakoby třeba, vadí, takhle, že tam může třeba být takhle, jakoby, takhle jako propluje. Že tam bude žába. No to je hrozný, kámo. Tak hlavně my dva nesmíme nikdy chodit k žádnému rybníku spolu. Já třeba, protože bychom tam... když jdu tady stromovkou dole, kde jsou jezírka, no tak ty zmrdi tam nainstalovali žáby. A ty tam normálně fungujou. A když tam jdeš třeba se bojíš, v pět večer, tak už začínají kvákat. A oni pak vylezou fucking. No to jo, oni vylezou a kvákají na sebe. Tam, já nevím, kolik let dozadu šel, měl jsem rande tam. Jsem šel. A tam je taková asfaltová silnice, no tak jdeš do parku na rande, že? Jasně. A je tam taková asfaltová silnice, která se tam line jako celou stromovku až z výstaviště až sem. Jasně. Jdeme po ní, normálně povídáme. No a já teď vidím, jak po té asfaltové silnici jde žába. Jde, jo? No jako prostě, normálně. Prostě jde. Tak ona spíš tak jako by je, že jo, a pak najednou skočí, takže. Ne. Tady ta šla. Já... To mě hodně překvapilo, že jsem jako hodně nahlas, fakt nahlas. Zaječel. A schoval jsem se za tu slečnu. Takhle jsem jako chytl za ramena. Ale nejvíc mě překvapilo, že jsem to jako řekl anglicky. Já jsem udělal, oh fuck. Ale jako fuck nahlas. Maria, kámo, ty jsi zaječel anglicky, oh fuck. Jo. A schoval se za svůj potenciální jakoby oběť, jo. Jo. Tak to moc jako, pak asi nedopadlo, ne? Nebo... No a víš, co bylo ještě horší? Ne. Že třeba za 50 metrů tam byla další a já jsem udělal úplně to samý.
No a co ona, byla tichá? Se smála. Smála se ti. No. Hmm. Tak lidi se tomu smějou, asi když někdo má panickou fobii z žab, ale já fakt řvu, to já se nebojím ničeho tak jako žab. Jako. Moje panická hrůza je, že se to někdo dozví. Moje spolubydlící a třeba se probudím a bude tady bude žába. No, to bych normálně se posral. To bych znáš takový ty žáby, jak ječej? Takový ty screaming frogs? To jsou nějaký žáby, které mají takový měchýř a oni když právě jako třeba je v trávě a nějaký, byl by tam třeba nějaký jako jejich nepřítel, no. Tak se jich dotkne a ona spustí právě, vypouští ten měchýř a začne strašně ječet. Hmm. To znáš? Ne, ale znám žáby, které jsou 6x větší než jejich jako samci. No. A ten samec se s ní rozmnožuje tak, že jí vyleze na záda a ona tam má taký bradavice, vypadá to jako bradavice, ale jsou to vajíčka. A on jí sedí na těch zádech snad 2 dny a pak jako sleze. A vojíždí jako a teď ty vajíčka nabobtnaj. Poslouchej, ty vajíčka nabobtnaj a oni zarostou dozad a ty žáby, ty půlci se jí pak roděj jako beďary ze zad. Kámo, tak to je přece to extrémně nechutný. Je to nechutný. Jo. Oni ty žáby jsou vůbec takový. Jakoby no proto se jich bojím, protože mi přijou fakt odporní úplně. A oni i lezou po zdech, že jo. Oni, žába může stát na zdi. Chodit po zdi přímo. Jo, no i stát. Ona tam může zůstat takhle přilepená. No to jsem naposledy takhle u mámy viděl žábu na zdi. Začal jsem řvát. A poprosil jsem mámu, ať ji okamžitě dá do prdele. A ječil jsi taky oh fuck, jako u toho. Ne, zase to pič, je tam žába. Mami, dej tu žábu pryč. A ona šla košťátko, lopatko a dala jí do prdele. Já jsem jako v šoku, no. Ale já jsem byl ještě za dveřma. Já jsem byl za dveřma a viděl jsem venku tu žábu a stál jsem za dveřma. A tak jsem tam jako poskakoval a řval jsem. A... Jako ty jsi takhle nakukoval prostě a viděl ne, jsi. Ne, ona má mama sklenění dveře a snad řekla, a žába. Oh fuck, mami. Ne, to jsem zařval, jako to fakt bylo, tak já to udělám mimo mikrofon, fakt bylo, oh fuck. Jo. Jakože fakt, jakože. Já myslím, že jsi zaječel jako holčičím. Jako no to ne, to ne. Jsem zaječil jako chlapsky. Jo, takhle, ale tak jako, že aspoň, že tak. Ve válce. Jako, oh fuck. Oh fuck, granát. Mina. Jo, jo. Tak já to mám ze žab. To ještě ne, no. Dobře, takže chceš žabí město 2, kdyby někdo žabí náhodou. Žabí město 2, kdyby někdo byl ve VHSku. Základem je, že to musí je originálka. Ale s českým dubbingem, nebo? A s českým dubbingem. A ty třeba víš, jako v jakých nákladech se to vyrábělo tenkrát? Nevím. A tak co děláte na té skupině? No, vyměňujeme. Hledáme to, a vy, co chceme. A vy si nezjišťujete informace? Jako některý blázni, jo, ale já jsem takový jako v těch věcech trošku takový... No podle mě, čím více o tom nastuduješ, tím lepší budeš mít šanci, že... No, jasně, to jo, tak to já to beru jako takovou srandu spíš, ale... Ale nesmíš se Když něco fakt chci, tak to pak dokážu hledat a jako najít. Jo. Ale je to docela složitý, teda musíš pak v jednu dobu jsem projížděl všechny ty, to byl S-Bazar, Aukro, Bazoš a Letgo několikrát denně a jen takhle si mohl tu kazetu ulovit. Protože kámo, normálně ty kazety mizej před očima. Normálně to tam někdo dá a hned je pryč. A kolik stojí třeba? Málo, já nevím, třeba 200 nebo 100. Jo. Ale potom, když kolik bys byl třeba ochotný rád za žabí město 2? Nejvíc. Nevím, třeba 2 litry. Ty v králu. Za videokazetu Žabí město 2. A tam nejde o to, že to je videokazeta, tam je o to, že to je jako předmět tvý touhy, že to chceš prostě, stejně jako ty, když si koupíš prostě drahý boty, nebo já, když si koupím drahý boty a pak to někomu řekneš a chlubíš se, že to stálo, já nevím, 8 000, tak lidi, jako jsi úplný magor, jsou hnusný. Ale to není o tom, že jsou hezký a že jsou za přijatelnou cenu. To je o tom, že je strašně chceš, že jo. Přesně tak. A to je i o té kazetě. A já si pak jako, já jsem viděl třeba 50% těch kazet a 50% se na ně někdy podívám. A máš nějaký třeba hustý video jako přehrávač? Normální video, klasi. Repasovaný, jako vyčištěný od takového kluka, který se tím zabývá. Takže jako spíš jsem takový jako, nejsem takový ten sběratel, který sbírá všechno a má prostě, a žije tím. No. Je to můj jaký postranní koníček. Ale mám prostě video, mám kazety a jako vybírám si určitý druh a jako vždycky jsem si specificky vybíral jenom určitý kousek. Takže jako že... Pána prstem a takový to. To ne, to ne. Vůbec. To vůbec přímo. Ale mám tam prostě i trošku komerční věci, třeba Ramba nějakýho, Gremlins a tak, a to už jako, to mě baví hodně třeba Gremlins.
A Troll, to je prostě, to se pak najde, to je úplně... Ne, já podle mě tady ty věci, já vůbec nejsem schopný se na to dívat. No, tak se na to nedívej, oni tam jsou žáby docela. Ale Godzilla ta třeba tady vůbec nevycházela, to tady vůbec není na kazetách, je tady jako německá verze. Ale ty myslíš jiný Godzilla než lidi. No, ne, lidi. Ty, ne, ne, jako, ne tu americkou vůbec, japonský Godzilla, toho, ty že jo. Ty poctivý, no, že jo. Poctivý prostě. Který jsou starý a úplně jako jak to mentální, přesně tak. Ty mě strašně baví, no. To mě fakt baví. Takže ty tam nejsou, ale to jedině máš jako na Blu-rayích a tak. A to mám, na tom si zakládám. Hmm. Ještě jsem je neviděl všechny, ale viděl jsem jich asi 18 dílů. A teď vlastně, jak byly i ty Godzilla v kině, nevím, jestli jsi to zaregistroval. Ne. Tak to už se docela blíží tomu japonskému vzoru. Protože ta americká Godzilla z roku, já nevím, co to bylo, 1999 nebo něco takového, no, no, no. Tak to bylo úplně to, jakoby fanouškama Godzilla úplně opovrhovaný jako úlet mimo, protože za první nevypadala jako Godzilla, za druhý neměla plamen, za třetí byla prťavá, za čtvrtý umřela, že jo. To prostě bylo to takový jakoby úplně nesmyslný. To tam prostě v těch věcech, v těch filmech není, tak tam prostě to musí být jako Godzilla je nejlepší vždycky a obrovská a má plamen, že jo, radioaktivní a ti všechno ničí a bojuje proti někomu, proti nějakému robotovi nebo proti nějaký jako příšeře. A ještě tam jsou... Počkej, ty jsi doporučoval takový jeden film, to si pamatuju, a mělo to strašně špatné hodnocení na tom. No tak to, oni tyhle ty filmy mají strašně špatné hodnocení, no. A mně se to pak líbilo a to byl film, kde lidi se převlíkli, nebo byli, jako si vstoupili do takového obřího robota, který byl velký, no. Jako mrakodrap třeba. No. A bojovali tam. No, tak takových, to je vlastně... Jak jako, se to jmenuje? Tohle to mohl být ten? Pacific Rim. Jo, Pacific Rim. No. To se mi líbilo docela. Tak to je vlastně, že jo, inspirovaný hodně. No, to je právě strašně inspirovaný tím japonskem. Jo. To je hodně jako, to vlastně i gro tý Godzilly, že jo? Jo. A oni tam si ulítávají, oni tam mají jaký stereotypy hodně. Vždycky buď to jsou tam monstra, který jako ničej, a pak jsou hodně často lidi právě, kteří bojují proti nim, že právě mají robotický ty korby, do toho vlezou a teď se třeba propojí myšlenkama s tím a teď do toho jdou a bojují nějak mezi sebou. Třeba Avatar se ti líbil? Jo, to se mi taky líbilo. To mi taky líbilo, ale to je tak trošku něco jiného, ale to mě taky bavilo, no. To z toho jsem byl úplně v píči. No, já hlavně taky, jsem si to stáhl tenkrát, si pamatuju. Ale jsem vůbec nevěděl, o čem to je. A pak jsem to byl úplně v píči. To přišel úplně úlet. No, to bylo dobrý, no. Bylo hezký, stavště. Jo. A oni nějak teď dělají snad nějak novej. No, to už taky. Nedělají. No, to dělají nějak už, to už dost dlouho. To jo, no. Nevím. No a právě teď byla Godzilla a byla tam i, to asi nebudeš znát, ale King Ghidorah. To je vlastně takový trojhlavý drak. No. A víš co, že to už jako, že se toho nebojej. To se mi líbí. A to točili Japonci nebo kdo? Nevím, to je zase jako japonsko-americká snad produkce. No. A je to velký film, jako velký jako blockbuster. Bylo to bylo v, jako v, normálně v kinech to bylo. V multikinech. V multikinech. Já jsem to točil s tím, s Edgarkem, se synem. A dostali jsme i plagát a máme ho doma. A bude Godzilla versus King Kong, že jo? Protože byl, jestli si všim, tak byl Kong Ostrov Lebek. To byl film a tam byla taky taková velká opice, něco jako King Kong. Jo. A oni teď na to navazují, to mě baví, no. Že to už je takový poctivý, že už to jsou prostě ty světy trochu okopírovaný z toho Japonska, že tam jde o to, o co tam má jít, prostě soubor. Protože cíli na ty lidi, jako seš ty. Asi jo, no. Asi tak, to je dostatečně velká skupina, nebo nevím. Já nevím, tak... A Hvězdní války nemáš rád? No, mám jako normální člověk. Ne. To viděl jsem jeden. Tak máš rád něco, co bych mohl znát třeba? Hodně, jakože to máš rád hodně a mohl bych to znát. Nevím, jo. Dobře. Nevím. Dobře. Tak třeba mám rád Zaklínače třeba. Jo, tak to nemám rád. To tě taky nebaví. A tak. Co říkáš teda na ten seriál, co je na Netflixu? To jsem neviděl. Jak to? No nevím, protože zatím ho hraju, no, furt. Aha. Neviděl jsem, nemám Netflix. Nemáš? Ne. Proč? Protože máš video. Protože mám, ne, to taky, že mám HBO Go, tak a tam to není. Tam Zaklínač není. Na HBO Go není Netflix? Není, no. A jo, vlastně. Ne, na HBO Go není Zaklínač prostě, no. Takže, bych, protože... takže čekám, až bude ta série celá, nevím, jestli je už nebo ne. Ale Zaklínače dělal Netflix. No, já vím. To nikdy nebude na HBO Go. No, jasně, no.
a čekám, až to bude celý a pak si to asi stáhnu. Teď už to je celý. To už je celý, jo. No oni to vždycky vydají na jednou cenu. Aha, no tak super, no tak vidíš, tak si to můžu stáhnout. Můžeš. Děkuju. Máš moje svolení. No, no jo, tak no. Kazety, člověče. Kazetky a tak a hraju hry a baví mě i Super Nintendo, to je moje nejoblíbenější konzole. Jo, ty jsi hrál ty víčka a tady ty No. A hlavně kvůli tomu, že tam právě šla virtuální konzole a tam si mohl stáhnout starý hry Super Mario, Metroid. A tak, Super Metroid je moje nejoblíbenější hra ever, třeba například. Nikdy jsem ji nedohrál, protože to je strašně těžký. A tak, no. Ale s takovýma reakcemi jako ta tvoje se setkávám vždycky, jo, takže já vlastně nemám komu říkat, protože to nikoho nebaví. Kámo, tady to bude bavit stovky lidí. Nikoho to nezajímá. Podle mě ti napíše někdo, ahoj Radku, jo, to co prožíváš, tak prožívám taky. Jo. A mám Žabí město 2, no, tak ale neprodám ti ho, protože ho miluju. No. A ty? A já řeknu, aha, tak ti dám 2,5. A on ti řekne, hele ne, ale co bys třeba vyměnil? No to jo, řekneš, tak to mám tady třeba, tak jsme to dělali. Mám tady třeba. No ne, já nemám nic teď na výměnu, no. Okay. Já jsem všechno už jako povyměňoval, ale přesně takhle jsme to dělali. Že když už jsem našel něco dobrýho, měl jsem něco dvakrát třeba, tak jsem, když jsem kupoval třeba bednu kazet, tak jsem si z toho vyselektoval věci, které jsou dobrý, ale pro jiné věci, a pak jsem to takhle vyměňoval. To se právě dělá na té stránce, no. Kazet tam na té facebookové stránce. Na té faceové stránce. Kolik je tam lidí třeba? Jo, to nevím, 2000 asi. To je dost? Ale oni jsou fakt ty fanoušci, ty sběratelé úplně diví, jako, takže fakt prostě klikneš na inzerát a říkáš, a tady je super kazetka, napíšeš, to už je pryč. A funguje tam něco, jakože tam někdo napíše nějakou otázku a oni, prosím tě, tak no, to jako, snad. No jasně, taky, kdo tam přijde novej, tak jako by... Ale není tam jako moc hejtu, ale je to takový, jako... On to ten člověk, ono to je jako o tom hlavním člověku dost, on to tak jako dost moderuje a tak nějak to drží. Jako je slavný v té komunitě. Je, no. Je to vlastně to člověk, je to takový, je to můj kámoš. OK. Viděl jsem ho teda jenom jednou, ale jako rozumíme si. A spolu jsme právě nakupovali od jedné paní asi 500 kazet, tenkrát tady přijel za mnou a přijel s takovým pick-upem a nakládali jsme tam kazety po bednách, nějak, nebo nevím, jestli jich bylo 1000 snad, těch kazet, to je jedno. No a ten on za kolik tisíc kazet? Za 10 snad. Chtěli za to 50, ale on to tam usmlouval za 10. 50 tisíc za to chtěli? No. Jakože 500 za jednu? No, protože oni, jako oni to byly rarity. Aha. A ten jejich táta, který umřel, tak to tam po sobě zanechal a bylo to jako jeho odkaz a on ty kazety kupoval za po revoluci nebo ještě tak nějak jako v těch dobách a kupovali za hrozný prachy. No, že? Jasně, oni si mysleli, že to má jako nějakou velkou sběratelskou hodnotu, ale nemá, že jo. Nebo prostě my jsme jim pak řekli, no to je sice dobrý, ale když si to chceme koupit celý, tak vám nemůžeme dávat tady za slunce seno 500, jako. Když se to má koupit celý, tak se to... Takže jak jsme to udělali a on právě má třeba má půdu a tam má závěje videokazet. Já nevím, odkud on skupuje i videopůjčovny celý. A pak třeba, když si potřebuje odpočinout od rodiny nebo tak, tak se tam zavře a celou noc se tam třeba on dělá nějak na směny, takže má třeba pak přehozený rytmus a pak tam chluku je a přebírá se tím a třeba mi pošle, hele, našel jsem tyhle ty tři kousky, nezajímalo by tě to, já si třeba jeden koupím od něj. A tak, no, tak je to takový dobrodružství, spíš taková blbost, no. A jak dlouho v tom jedeš? No, tak nevím, 3 roky. Dva roky, nevím přesně. Okay. Takže tak, jedu v tom, no. Ale teď už, jako, jak říkám, teď už jsem si nazbíral to, co jsem chtěl a nějakým způsobem už jako tak stagnuju a moc se mi nechce se do toho zase ponořit, protože to ti zamoří hlavu úplně, jak furt hledáš jenom, hledáš a je to takový jako trochu vyčerpávající. No. No takže prostě Žabí město 2, kdyby někdo měl. Kdyby někdo měl, tak se ozve. Přesně tak. Já jsem byl teď nemocný. Předtím jsem byl v Berlíně a tam jsem onemocněl. Jako tak vážně? Nastydl. Protože, zejména protože jsem tam chodil v zimě. No. A moje bunda nešla zapnout. A já jsem tam měl si koupit bundu, kterou jsem si koupil. Jo. Ale to není součást toho příběhu. To je tameta. Jo. Takže jsem tam onemocněl a teď jsem byl skoro 2 týdny nemocný. A já jsem si tam koupil nějaký léky. No. Třeba sirup proti kašli a podobně. Protože jsem si tak nějak logicky usoudil, že německý jsou lepší. Aha. Znáš to. No. A i nějakou kosmetiku třeba.
Jako je třeba gel na čištění rukou. Víš, takový ten bez vody. Jo. No a pak jsem tady něco dělal. Předevčírem, myslím, nebo tak. A teď jsem si, jako, že si mám vzít ten sirup proti kašli. No. Tak dobrý. A nějak jsem se na to nesoustředil. Prostě já hodně přemýšlím a když přemýšlím nad něčím, tak vůbec se nesoustředím na tu jinou věc. No a tam prostě na tom byl napsán doktor něco, že jo, takže to je jasný. Jasně, od doktora potvrzeno. Tak jsem to dal na tu lžičku a udělal. Spolkl jsem to pro posluchače audio podcastu. No. Spolkl jsem ten gel čistící na ruce. V tuhle chvíli mě začalo... Počkej, a ty jsi myslel, že to je ten lék na ten kašel, ty jsi to zaměnil. No, to je sirup. Ty vole, no, pokračuj. No. A teď, než ti to dojde, co se stalo, prvních 15 sekund, máš pocit, že umřeš. Hmm. Protože to jako... Strašně pálí. To strašně pálo a máš pocit, že jako schoří ti. Jo. To není ani jako, nemůžeš to přehodat k žádnému palivému jídlu, to bylo prostě úplně šílený. Jako. Jakože ti vyschne hlavně, ne? Asi ten krk jako taky. Ne, jak kdyby hořel. Ty vole. Ale fakt jako, že cítíš teplo a tak. Prostě jak jsi to naordinoval na trošičku. Se ti strašně podráží. No, takže pak mi to došlo, co to je. Já jsem šel okamžitě na záchod, že jo, a prostě do krku a šel jsem blade. No. Čím si to ještě zhoršil, protože pak jsem se dočil, že se nemá blade. Protože to jako vyvrací. Ty si strašně podráždíš už tak podrážděnej ten hrtan a tak dále. Jo, ale zase, kdybys to měl v krku, teda v žaludku, tak to taky asi není úplně OK, že jo? No máš je do nemocnice, tím... Jo, jasně, aha. Protože bys neměl ani pít, nebo nevím, já jsem četl mejdlo, tak tohle není úplně mejdlo, že, já nevím, no, jasně, ale bylo to prostě šílený. Napsal jsem to na Twitter a lidi se smáli, jako. Jako ha. Jako, nebo si myslel, že jsem to udělal schválně, já jsem to neudělal jako, schválně. Jako, že to byl takový stunt, jako, no, bys jako... To bylo to hrozný, prostě 4 hodiny jsem se cítil fakt jako hrozně špatně. A nejvíc, co jsem v životě blil. A blil jsem takovým tím způsobem, že ty zvracíš, do toho jako děláš zvuk. Jakože to bolí. No, a do toho ti jako teče z nosu, že jo. A teče ti z očí, já jsem v životě neměl také nateklý oči. Takže to se mi teď stalo. No tak... Tak teda gratuluju asi. No. Děkuju moc a jsem rád, že jsem to přežil. Ale mně se takovýhle věci nestávají, že bych udělal takovouhle píčovinu vyloženou. Jako. Ale tak co si z toho odnášíš za ponaučení? No, že už to nikdy neudělám. No ale tak jako má to asi nějaký hlubší podtext třeba. Je dobrý v tom hejt. Nemá. No možná, že bys měl být... jenom jednou jelo. Ne, měl bys asi žít víc jako v přítomném okamžiku a nebejt jako hlavou furt. To já právě nejsem, já se docela jakože dávám pozor. Tak to byla taková dáně za to, že jsi to jednou neudělal. Mm. No hned a to je hned. A hned facka hned. Od pambíčka prostě. No. Ale tak teda budeš hrát na guest listu, na nový party ve svému. Ano. 8. února, což už je za týden, ano, od té doby, co příští týden. V podstatě příští týden. Příští víkend. Já dám do popisku určitě linky na předprodej a doporučuji všem kupovat si lístky v předprodeji, protože na místě budou o 50 korun dražší. Hmm. Takže pozor. To je, myslím, motivace. Mm-hmm. A nejenom, že budou o 50 korun dražší, ale ten předprodej se ukončí den před tím. Takže ten poslední den už si to nemůžeš ani koupit. V předprodeji. Mm-hmm. Můžeš jenom na místě. Mm-hmm. Jestli to dává smysl. Dává smysl? Tak jo. A budeš tam hrát ty, budu tam hrát já, bude tam hrát samozřejmě Double J a bude tam hrát Don, což je super DJ, mladý kluk, skvělý. Jsem zdravý. Tak jo, těšíš se? Těším. Už jsem to tady vlastně říkal, jak jsi to natáčel na Instagram, že to se povedlo. No. A chceš někoho pozdravit nebo? Jo, chtěl bych pozdravit svou manželku Celestínu. Můžeš zamávat do kamery. Čau. No to je všechno asi. Ok. Můžeš si na pozdravit ještě. Čau, Ediku. Pustíš jim to? No tak oni se na to určitě podívají. Jo, tak já taky zdravím. No pá, tak pá, jo. Co? Pápa, prostě. No, ale umím tohle, umíš to? Musíš natáhnout ty prsty a od sebe. Ne, jak se tam hejbe tam ten. Mm. Ne. Tohle je, tak to jsou taky ty věci, co... Nikdo neumí, jenom ty. No, tak to jsem nikdy neuměl a vždycky jsem něco takového chtěl umět. Tak umím, a to je ono. No, pak ještě umím jednu věc. Mám to udělat? No. Vibráto, jo. Jaký vibráto? Pískání? Taky... No jasně, ale takový jako že tak vibruje, jako. To taky skoro nikdo. No vlastně nikdo, nevěděl jsem. To nikdo neumí, no. To bylo dobrý, když jsme psali třeba písemky ve třídě. Já jsem dělal vše. A všichni. A rychle se začalo opisovat. A začalo se opisovat, že obře bylo pozdvižení. Každý dodal ptáčka, jo.
No tak jo, takže určitě dejte odběr, dejte like, napište komentář k tady tomu videu a můžete to samozřejmě poslouchat i v audioformě na Spotify a všech dalších streamovacích platformách díky našemu partneru Goat. A sledujte vás na Instagramu a na Twitteru a díky, že jsi přišel. Děkuju za pozvání. A mějte se fajn. Ahoj. Čau.